Dámy a pánové, vážení hosté, přichází váš, vás všech, národní poklad. Chovné klisny národního řepčína, Kladruby nad Labem. Naše rodinné stříbro, naše dědictví pro budoucí generace. Dámy a pánové, volné stádo starokladrubských chovných klisen, které doprovází jezdci na koních. Se starokladrubskými bělkami před stádem Jakub Hlávka, Josef Pelant a Jakub Mack. Se starokladrubskými vraníky za stádem Jitka Šorčíková a Vladimír Moudrý. Starokladrubské chovné klisny 327 Kantinova, 308 Perla, 361 Epizoda, 359 Amiera, 302 Elota, 328 Engara, 354 Ripola, 370 Elava, 326 Arkola, 336 Ruana, 335 Eredita, 323 Carbonia. Nejedná se o obyčejné klisny, ale o klisny základního kmenového stáda starokladrubských koní národního řepčína. Kmenové stádo Bělošů, chované zde v Řepčínu v Kladrubech nad Labem, bylo spolu s Řepčínem v roce 1995 prohlášeno za kulturní památku a v roce 2002 za národní kulturní památku, a to v počtu 65 klisen a 4 řepců. V tomto případě tak začalo být poprvé na světě, kdy na živé zvíře bylo nahlíženo jako na skutečné kulturní dědictví, které je srovnatelné s ostatními stavbami či uměleckými díly své doby a které je předmětem památkové ochrany daného státu. V tomto případě Česká republika prostřednictvím Národního řepčína Kladruby nad Labem toto kulturní dědictví uchovává, chrání a rozvíjí a jak dnes snad sami i vidíte, důstojně prezentuje. Dámy a pánové, volné stádo chovných klisen. Přišli v minulosti, mnohé jsme ztratili, ale tohle nám zůstalo, tohle je náš národní poklad, naše rodinné stříbro, starokladrubští koně. Dámy a pánové, ve stoje vyprovodíme náš národní poklad, postaneme, vyprovodíme naše rodinné stříbro ve stoje. Děkuji. To je vaše dědictví. To je náš národní poklad. Starokladrubští koně.